Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa v ten zmrznutý den. Moje jméno je Lukáš a dneska se podíváme na nůž Jaros Warclift od společnosti Kabar. Jdeme na to. Na první pohled musím říct, že je nůž velmi zajímavý tou svojí konstrukcí, velikostí a taky tím, že je od společnosti Kabar. Víceméně Kabar mám spíš zafixovaný kvůli takovému tomu jejich standardnímu bowie noži, který byl především během druhé světové války na hřebíčku. Vám nechám potom na něj odkaz, nebo abyste se podívali na to video. Nicméně dneska tady se podíváme na ten zavírák, který je za mě zvládnutý naprosto parádně a popravdě se docela i divím, že je za poměrně rozumný peníze. Možná bych očekal trošku dražší. Rozumný peníze, konkrétně se tedy jedná o nějakých 2600–2700 korun, což není za mě úplně tak moc vzhledem k tomu, že tady máme spoustu zajímavých materiálů. Zároveň je to tedy Jaros nebo Jaroš, jestli to chcete v češtině, je to zkrátka takovýto polský příjmení, kde to se na konci, takže jako by to mělo být Jaroš, nicméně v Americe je to Jaros, je to Jesse Jaros, což je vlastně konstruktér nožů, s kterým se společnost Kabar spojila a udělali pár pěkných kousků a jedním z nich je právě i tenhle ten. Co se týče rozměru toho nože, když ho takhle otevřu, tak má 21,3 cm, z toho 12,7 cm mají potom ty střenky, takže i v zavřeném stavu má pak těch 12,3 cm a zbytek, tedy nějakých 8,6 cm, zbývá na tu krásnou Wharncliffe čepel. Hmotnost nože je 136 gramů, což na ten rozměr, ten už je opravdu velký, tak jim přijde docela rozumný. A je to především kvůli tomu, že na střenkách je použitý titan s G10, takže dva skvělý, lehký materiály, které jsou zároveň odolný a dávají tady tomu noži velký smysl. Když se potom podíváme komplexně na ten nůž, pojďme začít třeba u té čepele. Čepel tedy tvar je Warcliffe, to znamená takováhle pěkná, jednoduchá, víceúčelová čepel. Má ze spodu malý oblouček, není úplně rovná, což potom je lepší třeba vůči nějakému broušení, ale samozřejmě i vůči použití toho nože. Pěkná odolná špička, která se nám otáčí dolů, trochu to vypadá jako sheepfoot a nahoře máme potom vroubky, abychom si tam mohli zapřít palec. Líbí se mi na tom, že tady je materiál AUS 8, což je nerezová ocel, kterou jsem měl asi na svém prvním noži. Můj první nůž bylo Ontario a byla tam právě AUS 8, ten nůž se mnou vydržel úplně všechno. Takže tyhle nerezovce samozřejmě velmi věřím. Potom, co se týče tvrdosti, tak je to tady nějakých 57 až 59 HRC a máme tam tenhle pěkný stonewash, aby nám to neházelo odlesky a dodává tomu krásnou takovou patinu. Otevírání pomocí flipru. Nic jiného tady nemáme, jenom flipper. Osobně jsem na to zvyklý, protože to na svém noži mám taky. Je to pro mě takový velmi příjemný otevírání, rychlý, funkční, nějaký palcový kolík, takovýhle věci, jasně, proč ne, ale tohle je za mě lepší. Zároveň se mi dolů pěkně ten flipper otočí hezkou záštitu, hezký guard, takže mi ta ruka nesklouzne potom do čepele, což je samozřejmě super. Běhá to krásně, opravdu je to hezky promazaný, pěkně spasovaný dohromady, takže ten chod toho nože je naprosto parádní, je tam pěkný pozitivní klik, což znamená, že nám zapadnul ten frame lock. Frame lock, moderní řešení na těch titanových nožích, je velmi častý a opravdu mám ten frame lock rád. Je to za mě super řešení, který mám taky na svých nožích. Když potom opustíme od té čepele a podíváme se na ty střenky, na tu rukojeť, jak jsem říkal, dejme tomu 12,7 cm dlouhá. Máme tady tenhle tu pěknou G10, která je pěkná olivová a z druhé strany hezký zase stonewash upravený titan. Ten titan je super v tom, že je velmi odolný a zároveň je velmi lehký. Potom tady takhle pěkně klip, ten si můžeme přehodit, takže to můžeme nosit buď to tip up, anebo tip down, jak vám to vlastně vyhovuje. Nemůžeme se to tedy přehodit na druhou stranu, což tedy za mě takový problém není díky tomu otevírání pomocí flipru. To je stejně stále furt jedno a to samý. Tak, ergonomie. Ergonomie toho nože je závislá na hezky vytvarovaných střenkách, díky tomu to pěkně zapadne do ruky a jak je vidět, mám ruce v zimních rukavicích, takových polozimních rukavicích a krásně i tak to sevřu v celé ruce a ještě mi na konci kus zbývá. Na konci mám potom takovýhle pěkný průvlek, například nějaký parakord nebo na něco podobného. Opravdu ten nůž s tím svým způsobem, tou svojí konstrukcí je velmi zajímavý. Mám vroubky vlastně i tady takhle na té rukojeti, takže i když to budu držet například na revers anebo standardně, tak furt tam mám pěkný odpor a zároveň i ta G10 má hezkou texturu, takže to pěkně v té ruce drží.
Za mě moc pěkně zvládnutý nůž a doufám, že společnost Kabar s Jessem, Jarosem zkrátka udělá ještě nějaký další. Přátelé, mějte se krásně, děkuju za pozornost, odkaz najdete jako vždycky dole v popisku a někdy příště. Ahoj.